Takže čau ty lidi, já jsem Jinaš, vítám už u třetího videa z naší série Hraju Jackpot Joint. Víte, proč týden nebylo video? Protože jsem byl na dovolené a já jsem si nevzal kameru, no tak. Ale co by si pro vás nemohl udělat, udělám pro vás video. Tak, můžeme začít. Tak. Čekat. Podíváme se do menu, co máme za úkol. Takže. Tak, pěkně na přivoz. Tak. Takže co tu je? 3 ty, 300 a 400 metrů a 3 coiny. Tak, dobrý, můžeme hrát. Jak jsem se díval, tak na obrázku tam bylo nějaké... jako kdyby to byl nějaké ninja, nevím. Když tak mi napište do komentáře, co to je, já nevím. Jestli nějaký speciál teď, jako... Hele. Tak tady jsou ty nové ty. Já nevím, jak se to ovládá. Jak to dělá? S. Beru. Top. Jo, teď se mi dobře daří. To ani nevím, že to jsou nové. Někdy jsem si vybral nějakou hru, kterou bych pro vás natočil. Natočím ji. No, potom vám řeknu, co to... Tak co tu je? Další. Dráček, normální. Doufám, že to jde vidět dobře, ta kamera. No. S. Ačko, to chci. Tak, mám ho. Ještě M, aby se mohl mít sama. Vedle. Lepím se oživení. Já nemám peníze, no tak nevadí. To dobré. Co to? Go? Nevím. Chceme další hru zkusit. Jo, tady teď dlouho nebylo nic. Počkat, tak tady se můžu podívat na video a stalo se mi... tak 5 let je Ninja Floyd. Ten dělá video tam asi. Nevím, no. Možná potom se na to podívám. Sám. Strong arm machine. Vedle. Nevím, proč to dělá tolik zvuku. Asi budu muset řvát. Tak, dobře jsem to srovnal. Vedle. Sektor 3. Tyjo, teď to byl kousek. Vedle. Tyjo, tolik raket. Tak, další spiny. Tak co tu bude? Nic. Bomba. Small boss. Sam?
500 coinů. A vždyť jsem měl nový rok, by se měl dostat další, ne? No, nevím, tak jdeme hrát dál ještě. O, co to je? To je spotter. Sakra. Přesně na mě. Ještě, že mám toho robota. Vedle. Ne, za tisíc pěci nechci. Tak. To je? O, se peníze kupuje. Podíváme se do obchodu? Za 2000 dá se něco koupit? Ne. Nebo, jak jsem si to? 4000 nemám. Tady jsem se díval. Ještě si zahrajeme další hru. Měl by sem už dát nějaký ten úkol, co tam je. To bylo něco z 500-400 metrů něco. Zkusím ty tři, ty mechanické ty. A jeden. Teleport. Sakra. Dost rychle. Ach, tak koupíme si to, no. Ne, vedle, to si děláš. No. Proč si to nekupuju? Ještě asi stihneme jednu hru. A, 100 korun, alespoň něco. Nevím, proč mi to bude startovat z začátku, no. Tak fuk. Já tak teď jsem byl nějak neschopný, nebo co? O, dostal jsem. Jo. Čtvrtý. Hoto. 800 korun. Co tady? Atmelt. Další hvězdička. Takže já si myslím, že pro tohle video to by to mohlo být všechno. Takže já se s váma loučím. Ahoj!